way. Your job's a joke, you broke. Your love life's the only way. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. Dobrý den, vítejte u závěrečných minut letní Ambroziády v Domažlicích 2014. Protože se Ambroziáda chýlí ke konci, pojďme se po týdnu podívat za Káťou Hradílkovou, jak se cítí ve své funkci hlavní vedoucí. Káťa teda moc fresh nevypadá. Během Ambroziády jsme si pro vás připravili už několik reportáží. Po celou dobu se ze všech stran ozývalo. Průša tady! Průša tam! Průšátko sem! Milan Průša svaly. Průša tričko. Milan Průša bez trička. Průša suchý. Průša mokrý. A podobně. No a proto jsme se pro vás rozhodli natočit zpověď našich snoubenců, Kaviho a Hrazdičky. Pivo nebo víno? Víno. Víno. Ambrozka nebo LHŠ? Ambrozka. Ambrozka. Anita nebo zakáplá Betty? Anita. Anita. Den nebo noc? Den. Den. Rovnátka nebo brýle? Brýle. Brýle. Pes nebo toast? Toast. Pes. Jose nebo Shelly? Kavi. Jose. Divadlo nebo film? Divadlo. Film. Na ex nebo na sex? Na ex. Na ex. A co nás čeká teď? Teď nás čeká pořad Na cizí bulvy. Vážení diváci Ambroziádních minut. S naším štábem jsme se vydali do Domažlic, kde probíhá další turnus letní Ambroziády. Již po třetí se tohoto uměleckého kurzu účastní i světoznámá tanečnice a mistryně Evropy v polním tanci Lucie Malá. Její taneční kostým ovšem ubírá na látce a pravděpodobně to nebude švadlenou. Podívejte se s námi na tyto znepokojivé záběry. Neříkej mi, baby, nejsem tvojí hožičko. Ti, co chudu dělat, chtěj mi, nemaj šanci ani nyní. Nejsem ex, ona, co má ti řád, tak neříkej mi, baby, akorát, protože já nejsem jenom tvá. Chceš být ex, či mám tě vážně. Kam? A proč mizí části oblečení? A kam až je schopná Lucie zajít, aby se dostala na vrchol slávy? Podařilo se nám kontaktovat jeho ex-milence. No tak my, když jsme spolu začínali, tak to bylo všechno v pohodě. Chodila v oblečená, fungovalo to a potom, jak začala v tom poli, tak z toho diska šla do pole a já jsem se na to nemohl dívat, moje rodina se na to nemohla dívat. Já už jsem nemohl, už to bylo prostě nad moje síly a ona chtěla dál a rozhodla se pro to a to tomu nerozumím, no. Mrzí mě to, že to mezi náma takhle skončilo. Já jsem z toho skončil na psychiatrii a do dneška jsem z toho docela vedle a co se jí týče, tak už nechci víc. Během našeho pobytu jsme nepřišli na nic jiného, než že si to Lucie pravděpodobně dělá sama. Jen se natřásá, mrká očkama, tancuje kde se dá, jen aby bylo vidět. Jak dlouho ještě potrvá, než to překročí hranici kozích možností?
Buďte s námi, jsme tu pro vás. Bijeme se za vás. Čtvrtečním večerním programem se stala partička, kde jsme ukázali své improvizační schopnosti. Všichni jsme se opravdu moc nasmáli. Co se ti líbilo nejvíce v improvizaci? Já nevím, asi herecká dvojka nebo moderátoři. Asi moderátoři nebo herecká jednička. Jak se ti na improvizaci pracovalo a zároveň s kým jsi pracovala? Tak my jsme měli tři lektory na improvizaci, Domču Hrazdílkovou, Nikolu a Páju Vymlovou. No a každá pracovala jinak a každá pracovala super. Tak to je z letní ambroziády v Doma Žilicích všechno. Mějte se krásně. Ahoj! Here in stereo.